Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 14, cvičení 1, budeme pokračovat druhým řádkem, ale nejdříve se podíváme, jestli nám Matýsek tady na své kouzelné tabuli něco neukáže. Ukazuje na ciferníku 12.00 a pozor, velká ručička se rozběhla a poskakováním od čárečky k čárečce odměřuje minuty jednotlivé minuty, které tady na digitálních hodinách se mění za dvojtečkou. Takže teďka jich velká ručička naměřila 40. Tak a abych to nemusel počítat takhle po těch malých čárečkách, tak vím, že od čísla k číslu ji vždycky naměří 5. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. 12 hodin. Malá ručička byla před chvílí na 12 a běží k jedničce a 40 minut. 12 hodin, 40. Výborně. Jdeme se podívat na druhý řádek prvního cvičení. Tak. Když se podívám na první dva ciferníky, jsou naprosto stejné. Ale pozor, nad jedním je napsáno ráno, a nad druhým odpoledne. Čili ráno i odpoledne ciferník vypadá stejně, ale na digitálních hodinách bude jiný čas, takže jaký? Malá ručička je za čtyřkou, čili již uběhly čtyři celé hodiny a velká ručička ukazuje dolů 5, 10, 15, 20, 25, 30. 4 hodiny, 30 minut, 4,30. Ale odpoledne, tady se podíváme, když ráno to ukazuje 4 hodiny, tak odpoledne ukazuje 16. My říkáme, že 4 hodiny odpoledne je 16, ale ne 0,0, protože tady velká ručička ukazuje dolů, čili také už odměřila 30 minut. Ráno 4:30, odpoledne 16:30. Zase další dva stejné ciferníky. Ale pozor, večer, dopoledne. Tak, večer. Tady je to u devítky. Kolik je več devítka večer? 9 hodin večer je 21. 21 hodin. Je 9 hodin večer, ale pozor, není to 0:0, protože velká ručička 5 10 15 naměřila 15 minut. Tak, a ráno nebo spíš dopoledne, je to 9 hodin 15 minut. Tak, to jsme udělali další dvojici. No, tahle ta poslední dvojice ta vypadá lehce, to zvládnete. Raději si to trošku půjdeme procvičit. Přečtu si tady zadání. Určete, které hodiny s ručičkami znázorňují čas zadaný na digitálních hodinách. Takže vždycky tady mám nadpis večer, dopoledne, večer, dopoledne, a k tomu ještě mám ciferník. Tak, tady je 21:30, 21 hodin 30 minut. 21 hodin. To je večerní čas a to je 9. Takže tady to vypadá dobře. Malá je za devítkou a velká už naměřila 30 minut. Tak tady bych zvolil Ačko. Jedeme dál. 14:45, tak to je také odpolední čas. Takže já se budu zrovna dívat na odpolední časy. To je něco po dvou hodinách. A kolik? 45 minut. Takže tady je jenom 15, tady. Tady. Tři čtvrtě na tři. Jedeme dál. Tři hodiny, takže to je noční čas. Tak se budu dívat jenom na noc a to je 0,0, čili přesně celá hodina. 3 hodiny, 3 hodiny v noci. Tak to bude Ačko. 7.15, to je ranní čas. To je ranní čas a 15, takže po 7 hodině 15 minut. 15 minut, 5, 10, 15, tady Cčko. Výborně. 18.30, tak to už je odpolední čas, nebo vlastně tady odpoledne ani nemám napsané, to je večerní čas. Ano, večerní čas, 18 hodin 30 minut, 18 to je 6 a ještě 3 hodiny. Os, takže to vypadá tady na D. Tak, 10:45 to je dopolední čas, 10 po 10 je 45 minut, tady je jenom 30, tady je 45 minut. Tak a teď jsem zvědavý, jestli jsme to měli dobře. Ano, stoprocentní úspěšnost, takže prosím vás, až to budete dělat sami, pozorně, pomalu, abyste se nespletli. Tohle to s těmi hodinami není nijak lehké, ale vy to zvládnete.